Dobrý den, jmenuji se Marek Galuška a dnes s mým kolegou Honzou bychom vám rádi nabídli byt 2+1 v osobním vlastnictví v Karviné. Tenhle byt je vhodný jako investice, ale určitě je to i zajímavá nabídka. Pojďme se na ně podívat. Prodává se včetně vybavení, takže záleží na vás, zda se budete chtít nechat nebo ne. V případě zájmu koupy bytu na investici vám rádi pomůžeme s výběrem vhodného nájemníka. Celková velikost bytu je 73 m2, včetně sklepa, který má 7 m2. Byt rozhodně stojí za prohlídku, tak nás neváhejte kontaktovat. Budeme se na vás těšit.